trenére, první zápas v Praze, jak ho hodnotíte? No tak především vítězství, to je vždycky cenný, že jo, taky všichni chceme vyhrávat. Nikdo se nezranil, to je další pozitivum. Myslím si, že kluci se hráli s chutí. Samozřejmě byly tam velmi dobrý momenty, ale i ty špatné momenty. Myslím si, že na Migusto tam bylo hodně ztrát nevynucených, jo, kdy v podstatě soupeř velmi dobrý, jako vytvořil si taky šance, vytvářet si šance. Možná my jsme si proměnili, možná v tom druhém polčase jsme mohli ještě to skóre zvýšit, i když soupeř měl ty šance taky, ale my měli prostě ty gólové a s nima musíme naložit lepší. Jo. Příště třeba tolik šancí nebude v lize a myslím si, že jsme s nima naložili jaksně. Takže z tohohle pohledu samozřejmě taky nám je určitá nespokojenost. Dneska chyběli Bílek, Sýkora, Švento a Flo, takže Jarda Zmrhal nastoupil na levém beku. Jak jsou na tom hráči? A jestli s Jardou to může být dlouhodobější záměr? Tak já věřím, že všichni ty zraní hráči, kteří dneska neobsahovali zápas, tak by se měli připojit v pondělí do tréninku, pevně věřím teda. A co se týče Jardy Zmrhala, tak myslím si, že je natolik kvalitní a už zkušený, že na tom levém beku, že nedělal mu to problém, jo? Zahrál velmi dobře a dovedu si tam představit klidněji, že by tam, kdyby byl nějaký problém, takže že by to tam odehrál s kvalitou. Jenom ještě poslední otázka, jak probíhala aklimatizace po návratu v úterý z Číny na pražské podmínky? Tak samozřejmě zima, je tady zima, ale myslím si, že nám to nedělá žádný problém. Z tohohle pohledu samozřejmě kluci už jsou zvyklí taky na ty zimy, co tady byly v předcházejících letech, nebo jsou každý rok. Letos teda je ta zima větší, ale myslím si, že nevidím v tom problém. Samozřejmě tady umělá tráva je připravená, takže zase je to trošku jiný pohyb, ale já věřím, že nás to nějak neovlivní negativně. Pas v Praze na Umělce, výhra 3-0 nad Žičkovem, jak by si utkání zhodnotil? No, byl to těžký zápas, hráli jsme na Umělce, je to něco jiného než na ta tráva. Ještě není zase tak velká ta Umělka, takže jsme všichni blízko u sebe, bylo to hodně soubojový. Ale pak jsme se do toho snažili dát i fotbal a dali jsme naštěstí 3 góly a díky tomu jsme vyhráli. Ty jsi jako jeden z mála odehrál celé utkání, jaké to je v téhle země, jak se cítíš fyzicky? Jo, fyzicky se cítím dobře, ale ta zima samozřejmě není příjemná. Všichni tady máme tepláky, rukavice, ale když se rozejbem, tak už to je pak dobrý, nejhorší je ten začátek. Zima je asi o to těžší, že vlastně úterý jsme přijeli z Číny, ta teplotní rozdíl je velký. Jak probíhala ta aklimatizace na pražské podmínky? Jo, přiletěli jsme někdy 6 ráno, takže to nebylo úplně příjemný, ale měli jsme 2 dny volna, takže jsme měli dost času si toho zpamatovat, pak jsme měli teď ještě 2 tréninky, takže teď už zápas a už jsme všichni byli připravení. Zmrhy, první zápas v Praze na Umělce, výhra 3-0 nad Žižkovem, jak by si zhodnotil zápas? Tak odehráli jsme první zápas vlastně na Umělce. Je to určitě jiný než ta tráva, vlastně, na který jsme teďka trénovali. Víc to skáče, ale i v těchto podmínkách si myslím, že jsme to zvládli dobře. Měli jsme ještě nějaké šance, mohlo to skončit víc. Naopak i Žižkov hrál dobře, chodil rychle do breaků dlouhýma míčema za nás. Měl tam taky šance, můžeme poděkovat golmanům, že vychytali něco nebo že jsme tomu zabránili. Ale myslím, že jsme to zvládli. Ty jsi hrál netradičně na postu levýho beka, ale asi to byla jen chvilková záležitost kvůli tomu, že vlastně Dušan Švento i Peregil dneska chyběli. Tak mají nějaký zdravotní problémy, takže určitě doufám teda, že to bude jenom chvilková záležitost, ale může se tohle stát i v lize vlastně, kdy se dva hráči zranějí a bude tam muset někdo nastoupit, takže možná na to trenér tak vnímá i, že já jsem tam jako další varianta. Vlastně je tady trošku jiné počasí, než bylo v Číně. Jak probíhala ta aklimatizace na pražské podmínky po úterním návratu? Tak my jsme se vrátili vlastně, takže jsme asi většina hráčů trošku dospala, ale to počasí myslím, že nebyl až takový problém, na to jsme si zvykli rychle, ale jak už jsem tady říkal, tak ten časový posun byl horší, protože vlastně teďka chodíme spát, brzo stáváme ještě dřív, takže to, na to se zvyká hůř.